Pan Odvárka je tady. Jaký jste měl léto? Dobrý? Perfektní. No, tak jaký byste měl jiný? A tady se podíváme na novinky tohoto týdne. Tohle je hezký. Hurá do školy, čím budou, už přesně vědí. A tady máte krásně náhrobní lucerničky. Moc hezky udělaný, citlivě pro ty děti, když jdou do školy. Hledá se majitel zubů. Jedná se zřejmě o pánskou protézu, spodní řada kompletní, nalezeno na dámském WC, na fotbalovém hřišti Javorník, na myslivecké noci. K doptání zde. Tohle je taky hezká značka, zejména tohle čtyřikrát. A tady je dobrá tahle ta poznámka. Dva roky všetci hledám a zatím jsme ani jednu ze čtyř nenašli. Cukr močka kilo za 16 korun. Za babku. Tohle mě zaujalo, to je nařízení starosty města Košťany, přátelé, pro uživatele toalet na radnici města Košťany. Se nařizuje z moci úřední používání toalety pouze v sedě. Myslím si, že to je v rozporu se základní listinou práv a svobod, ale nejsem si tím jistý. Pozoruhodná vyhláška. Nezvoní, zvoňte šiškou. A jak jako mám nosit šišky? U sebe nebyl jsem, Tohle je dobrý, to je česká restaurace na Ukrajině, zejména upozorňuji klinovec veprové filé a Katův slechin bramborák. No už jsme mezinárodní. Prosíme ženu, která vříská na celý vnitroblok při souloži, aby se stišila. Rušíte sousedy, budíte děti, zavřete si prosím okna. A tady píše, třeba se jen někdo dívá na tenis. A tady je další. Závist je to, ta paní je single a jen vás chce nasrat. Hmm.